Takže ahoj, já se jmenuji Lucky Luke a vítám všechny milovníky a příznivce létání, samozřejmě jenom ty u hry X-Plane 9. Ano, po tom, co jsem vám říkal, že bude nová hra, tak je to tady a je to hra teda X-Plane 9. Kdo by neznal herní sérii X-Plane, tak je to jeden asi z těch nejznámějších dopravních leteckých simulátorů, asi známější tedy bude série Microsoft Flight Simulator. Nicméně mě určitě prostě se líbí více a prostě líp se mi lítá z X-Plane, tak z toho důvodu jsem si zvolil tuto hru. Nicméně pokud byste měli zájem, tak ještě bych si teoreticky mohl pořídit i Microsoft Flight Simulator. On není drahý, ani ten X-Plane 9 není až tak drahá, protože já jsem teda tuto hru koupil z druhé ruky, takže to nestálo ještě tolik. Je to teda samozřejmě originálka, protože X-Plane 10 stojí někde asi okolo 1500, takže to není úplně levná hra. Tak, my máme letadlo od Lufthansa, samozřejmě tedy, nebo od letecké společnosti Lufthansa, a je to A380 nebo Airbus A380. A vlastně toto letadlo asi si myslím, že hodně lidí zná, přece jenom si myslím, že to bylo v médiích docela dost o tom informací a je to také samozřejmě největší dopravní letadlo na světě a jedno z největších letadel na světě. My se nacházíme 10 mil od letiště EDM, tedy podle organizace ICAO, ale tam to říkám správně, je to tedy Mezinárodní organizace pro civilní letectví a vlastně ten kód letiště něco znamená, ale to si když tak řekneme v příštím díle, tento díl bude jenom takový informační, že přistaneme a tak dále. A řekneme si, co nás bude čekat za série v této hře. Tak teďka tady dáme světla, nastavíme si ještě něco, než teda poletíme, takže světla. Frekvence je dobrá pro ILS, budeme teda přistávat pomocí ILS. Tak dáme autopilota, lokalizér. Tak tady ještě dáme asi ten výkon, nebo automatická regulace výkonu a já si myslím, že už asi můžeme jít asi i na to. Ještě bych chtěl upozornit, že to teda nebude úplně přesně podle toho, jak má být. Jsme tady sami, tak si nemusím jako nic, jakoby až tak, protože samozřejmě bychom ještě museli si požádat o to, nebo by se museli dostat povolení k přistání a tak dále, ale tady to bude jenom to prostě takové testovací přistání. Tak, tady už teda za chvilku by to mělo být dobrý. Tady se to jenom trošičku naklonilo, je to z toho důvodu, že tady mám teďka jakoby, vlastně to, jak to mám říct, a prostě, že se jakoby zapínají ty motory, protože vy jste vlastně jakoby, je to o tom, že vlastně jste jakoby se náhle někdy objevíte a ono to chvilku asi trvá, než jakoby se to všechno dá do provozu. Protože vlastně se jakoby objevíte na určitém místě, protože tady můžete trénovat přistání. A je to asi taky, které bylo kvůli, jak je vidět, kvůli větru, protože je tady docela dost silný vítr. A tak já si myslím, já doufám, že tady přistaneme dobře. No, zaprvé ještě bych vám chtěl poděkovat za 92 odběratelů, je to neskutečné a děkuji vám za to neskutečné a děkuji vám tedy hrozně moc za to. A jste pak úžasní. A co nás bude čekat v této herní sérii? Tak zaprvé tedy to bude o tom, že budeme lítat s letadly samozřejmě leteckých společností, to znamená takzvaně z bodu A do bodu B, ať už menšími či většími, takže to bude prostě o tom, že třeba teďka máme Airbus 380, ale já to budu samozřejmě se snažit udělat tak, aby to letadlo tak nějak odpovídalo, to znamená, aby jsme neletěli nějaký přelet, aby jsme si nevzali nějaký obrovský letadlo, které je určeno spíše na delší vzdálenosti. To bude teda první série. Druhá série bude, že budeme lítat s menšími sportovními letadly nebo s ultralighty, takový ty okruhy. Ale o tom ještě všechno úplně nevím, takže uvidíme, ještě si o tom budu muset něco zjistit, ale snad to bude dobrý. No, teďka je docela silný boční vítr, uvidíme. A třetí bude to spojený možná trošičku s takovou leteckou show, kde si ukážeme nějaké možná spíše legendární letadla, vojenská letadla. A co se o nich řekne, vždycky se o těch letadlech budu snažit něco trošku říkat a třeba o těch dopravních i třeba něco trochu o té historii, ale samozřejmě to až jako v příštích dílech, protože dneska zaprvé to bude jen takové lehké přistání, nebo aspoň doufám, že dobré, a jinak taky samozřejmě bude trochu složitější vysvětlit všechno, co se má dělat. Já samozřejmě nevím všechno úplně na 100%, ale co samozřejmě budu vědět, tak se vám budu snažit říct. Ale jak říkám, všechno úplně určitě nevím. Tak vítr malinko zeslábnul, takže by to mělo být dobrý.
A protože já jsem takový samouk, takže samozřejmě nevím všechno úplně na 100%. Všechno jsem si to prostě tak nějak zjišťoval, takže to nemusí být úplně správně. Některý i CTRL O 3D kokpit, tak už si převezeme řízení. A doufám, že tedy přistaneme snad tedy dobře. Já si tady nechávám automatickou regulaci tahu, což asi nevím, jestli úplně dobré při přistání. Já si myslím, že to pak musí vypnout, ale je to z toho důvodu, že v podstatě jsem tady sám a jakoby nikdo mě nehlásil rychlost a tak dále. A já bych skutečně asi já tady prostě potřebuju, abych prostě tak nějak věděl, jakoby, abych se prostě mohl na tu rychlost spolehnout, abych prostě hlavně se mohl soustředit na to přistání, protože abych tedy musel všude koukat po přístrojích, to je jakoby prostě asi by to tak možná mělo být, ale prostě já jsem takhle asi dobře asi nepřistál, tak jsem trošičku pod tím správným sestupovým úhlem, tak trošičku, tak asi už to je dobrý. Pokud tady jsou dvě, jakoby ty světla bílý, dvě červený, tak je to v pořádku, pokud jsou tam červený, čtyři červený nebo tři, tak to znamená, že jste pod, a když jsou tam bílý, tak to znamená, že jste nad. A taky vám to tady samozřejmě hlásí, jakoby glide slope, to znamená, že jste pod tím úhlem, ale já si myslím, že to je dobrý už teďka. Tak už tady snad přistaneme dobře. Tak trošku. Tak už asi zlítli možná malinko. Nebo jako, tak už je to dobrý, je to good landing, tak je to v pohodě. Tak už to trošičku tady zabočíme, tak dáme zpětnej tah. Tak budeme tady už teda to automatickou regulaci tahu. A pak jenom tady zabočíme a pak já si zaparkuju přímo kameru, to už jako v podstatě si myslím, že pro tento díl to nebude až tak podstatný, ukážeme si samozřejmě ještě ve zpomaleným záběru si už tak ještě ukážeme tedy ten replay, tak já tady jenom zabočím, jo, aby jsme zaparkovali, ale pak už si to tady nechám, tak ještě tady trošičku zpomalíme, protože tady je maximální 20, můžete tedy jet. Ještě si tady dáme jakoby taxi lightera, aby si neřekl, a teďka si podíváme, jestli mám, a tady už je to vlastně jedno, protože tady už se teďka podíváme na ten zpomalený záběr, na replay tedy spíš. Tak a něco si ještě samozřejmě řekneme dále, tak já si tady dám nějaký dobrý pohled snad tedy, se budu snažit dát. A jak říkám, to bude pak asi z tohohle dílu všechno, ještě se tady párkrát podíváme na to přistání z nějakých pohledů, abyste třeba viděli a mohli jste si udělat obrázek, jestli se vám to přistání líbilo nebo nikoliv. Nebo si myslíte, že to bylo špatné přistání a tak dále, to už tak nechám na vás. Tak tady se možná malinko asi, ne, nakonec to bylo dobrý. Tak nakonec si myslím, že to nebylo tak špatné přistání, i podle toho indikátoru to bylo dobré přistání a bylo tam tuším 119, to znamená, že to spíš bylo těsně. Kdyby jsem ještě malinko jako vidí přistál, tak už by to bylo vyloženě excellent landing. A toto si můžete stáhnout všechno na explain.org, to vám již tak dám do popisku videa. Tak tady vidíte obraceče tahu, jak to funguje. A ještě si to teda dáme jednou, ještě si dáme třeba jakoby takový průlet. Tak já to tady jenom takhle ještě dám. Tak abyste tady, abyste to viděli takhle. Takhle to přistání. Tady to má i ten wing fix, tak je to dobrý. To znamená, že jakoby jste viděli, jestli jakoby změní to křídlo, poloha toho křídla, tak já to tady udělám takhle. Aby to tady bylo vidět snad lépe to přistání ještě. Tak, tady ještě si to jednou, ještě se na to podíváme a pak už teda to bude konec tohohle videa. Takže všechno asi potřebné jsem vám řekl. A příště si řekneme něco trochu více informací, jakoby těch, prostě co k tomu patří. Já doufám, že to bude všechno v pořádku, tak jak to má být. Snad tedy, ale to samozřejmě, jak říkám, jsem spíše amatér, ale jako jsem třeba lítal, zkoušel jsem lítat i vlastně online, takže jakoby tam byli ti dispečeři a tak dále. Tak, já si myslím, že to už bude pro tenhle díl všechno. Airbus 380 už nám odjíždí a tady ten díl tady bude končit, takže pokud se vám tento díl líbil, určitě budu rád, pokud dáte like, napíšete nějaký komentář, třeba kdybyste chtěli, abych lítal, jakým letadlem klidně můžete napsat a to už bude teda všechno. Takže se mějte, ahoj!